má jako kon, vole. Prudák. A je to dobrý, vole. Mně se líbí, jak se ty flešky, vole, potějí, vole. Flešky. Flešky. To je debil. Flešky. Jsi za flešku. Ne. Já bych tam dala klidně nějaký vykopávky, jako Michal. Hlavně, on tam má flašky od lajky, vole, takže je to v pohodě, vole. Mám USBčko. Vypláknu všechny 4 gigovku. To je u mě. Jsi si udělal si Ale hlavně ty pasu, říkám, komplikářky to je málo, 6 předečku. bosu. Tak jsem šel vole za den ven, vybral jsem vole z toho, ty zmačkaný, všechny jsem nafukoval. A přes horkou vzdušku jsem je vole, tady šel, tak by mi nějak nedrželi, víš co? Jo, ale to jsem nepočuvala. Oni by to má jenom, to ne, když ohneš, ona se vrátí, že jo? Se všechny musel nahřát, vole, aby se podkále, aby byl svůj. Který má u nějaký zase dobrý ten dutí, otevři tam to okno. Je smrad, vej. Dá se. Víš, jak je tráž, vole. To jsi to říkal ten smrad, vole, už to nevadí jenom mě, bazi mu to vadí taky, vole. To nevadí, ale to stojí do to. držka, ale to tě budu muset pošupat. Přespeď flašku, pičo! Abych se mě ty plavky chtěl vidět na bazin, ty vole. To se nestane. Protože to na tobě je vidět, že plavou, že jo. To jsou to plavky, vole. To musíš mi přijít jasný, že jo. Pecky. Pavoukovou oblikně si ty plavky jsou, no. ty vole. Jsem dostal od kolegy z tábora. Ty máš mít jasnější, vole. Jsem měl narozeniny, Vole, vole. jsem na Sofisu mi to plandá, vole, stojí Pičo. kupéro. Já tady u toho obliku můžu dostat spáj na to, že je obrovský, ty vole. Tak potom to vypadám obrovský, ale když si navlíknu tohle, tak to nezakraje vůbec nic, vole. Vypadá jak pytel Máš velký sraček. péro, nechceš nám to ukázat? Podívej, mě to je vidět, že mám prostě velký. Poslouchej, Pavouku, u mě je vidět prostě, že to mám velký péro a ty se stydíš, vole, že budeš malý. A zadeček jako pasovštěstný. To je sexy, ne? Někdy se zaříznou do prdele, pičo, to budou 2 sražní melouny, vole. Ne, ty vole, počkej, to já budu mít škrtátko na plavkách, to ne, ty vole. Pavlouku, když to oblikneš teď, to obliknej bazi, ty vole. Bazi, Ty vole, dal Bazi. bys si se do těch plavek? Asi mu ten maják narazíme až po krk, vole. Když bude mluvit, tak bude blízko. Myslíte, že by Bazi oblikl ty plavky? Jako Bart? Já bych se vsadil. Já jsem viděla akorát černobílý. Já pevně věřím, že XXL ty plavky. no, jsou to XXL, jsou volný, Tak to v pohodě. Je tak volno. Vypadá čemu na Kájo, my jsme viděli akorát černobílý. Čau. Takže budu chtít tak. Pičo, ty bys si oblík, vole. Když si oblík a byl by to Koupit na Surfisový, to by nový. Já jsem úplně v šoku z toho. Koupíme A jsem surfisový, viděla akorát černobílý. Já jsem neviděla modrobílý. koupíme surfisový, když tak nový, když je bazi roztrhá. To stojí asi 600, vole, ty plavky. No, to koupíme. No, u nás jsem 1200 nebo 11. To jsou jak dámské plavky. To by byl takový pornofan.